Mám rád, když moje vlogy začínají v jedné vesnici. Pokusím se vám ji efektně natočit dronem. Hotovo. Dobrý den. Jednou i spadli, ahoj. Jo, že čistě se viděli na úderné To je úžasný, vlastně celý talent je mobilní. Všechno můžete naložit, odvést kluce do Otovic a pohledat zpátky do Bratislavy. Poznáváte to, ne? Ty třásně. To přišlo úplně klíč, a uděláme takhle, víš tohle. Nebudeme dnes vymýšlet žádný příběh. Necháme to pěkně, jak to pojede. Využívám toho, že stojíme chvilku v koloně, ale jedeme na další místo. Je hlášeno nebezpečí. Že by v tom rádiu? Dobrý den. Zatím. Chcete z toho něco pustit? Bylo dětem se koncem týdne evidovali. Prosím vás, kdy začíná ten přenos živý? Za 2,5 minuty. Dá se udělat krátký vstup na Facebook, že vím, že je to vaše, ale s tím, že to bude opravdu krátký vstup, aby vás poslouchalo víc lidí? Na Lusčin Facebook, takový, takový ten live stream. Jak si to představujete od nás tady ve studiu, co potřebujete? Já v podstatě, jak začnu si mluvit, tak udělám krátkou, nebudu do toho nijak zasahovat a hotovo. A je to na Facebooku. Jo, jo, jo. Vlastně živě. Jasně, může být, já s tím nemám problém, no. Snažím se sehnat heslo k Wi-Fi, aby jsme to mohli přenést na internet, živě, na Facebook. Tak teď už to nestihnu. Příští vstup budeme vysílat živě. Prosím, co byste to vypadá v rádiu, když se nevysílá. Já si myslím, že když jste do týhle Díky moc, díky, nashledanou Krampolovi. Dobře, děkujeme za zavolání, nashledanou. Jak to poznáte? Má hezký textově a je taková něžná, taková, jako se tam taková korná. V roce 2016 už beru telefon jenom fakt největší odvážlivci. No však taky. Co? Že v roce 2016 už berou telefon jenom odvážlivci. No jasně. Volej třeba jako známý firmy, jako tam gasti. Jo, jo, volej, my tady máme, když si potom podíváte, tak jsou tam jako jména psaný, že koho už máme tak jako odchytnutýho. Odchytnutý. Tak jako jo, no. Díky, vám taky, paní Straková, nashledanou. Lucka mě asi zabije, protože spěchá na Carmen a já vidím krásné lampy. To jsou oni. Poklad, Lucka, poklad. To byl Český rozhlas a teď nás čeká Carmen. Tudy chodí do divadla pracovníci. Mě už trošku znají. Dobrý den. Nazdár. Jeničku, prosím tě, nemohli by si říct do mikrofonu, že tady dneska budu mít Lukáše Fronka, aby se lidi nelekli, že zákulisí běhá cizí muž? A to řeknou radši, víš, do toho. Dobrý večer všem, dámy a pánové, ahoj, rád vás slyším. Mám jenom drobnou prosbu od Lucky. Dneska v zákulisí bude pobíhat její dvorní fotokameraman Lukáš Fronk, tak se ho nelekněte, prosím, děkuju, ještě jednou opakuji.
Lucka vás prosí o schovivost s Lukášem Fronkem, který bude dneska něco točit a fotit v zákulisí, tak se nesrašte s ním nikde, díky. Opatrujte se, hezký představení. I love you. Tak to bylo asi moje první antré v životě, tohleto. No vidíš. Honzo, až tě uvidím. Jako odhadé. To je on. Takže prostě stát to bude. To je on. Tady je krásně vidět, jak funguje teplota barev. Tohle je teplá barva. A tohle je studená barva. Rychle do tepla. Ano. Já vím, že ne. Nebo já to vystřihnu. Tohle je jediná zkratka, kterou znám. Kdy nemám strach, že budu na jevišti. Protože jeviště je nahoře. To znám, to prodávají v Alze. Přitom pořád jezdí na tom hoverboardu. Vy to asi máte, jako když Lucka Bílá se rozespívává, no, tak vy se rozhazujete. Ano. Až půjdete na další Carmen, tak tohle už bude s vajíčkama. Tady si chcete místo, jo? To nechce! Molitany a různý jiný věci. Jasný. Hezký, co? Hodně tvrdej si. Ale normálně to zrcadlo, že až ten mikrofon. Toto je foťák. Vidíte to? Neumřel, buďte v klidu. Lukáš žije. Mě může být ukradený. Tak ho jen tak cvičně zabiju. Drsná scéna. Z tohohle má Lucka ty modráky vždycky na těle. To stejný bude dělat ve vzduchu normálně tohle. Jsi tady. Úžasný, úžasný. Měla jsem být střícnější. Ustoupit ze zásasný. Tady vlastně probíhá druhý koncert. Ano, ano. Kolikrát už jsem viděl Carmen? Pořád to je top level. Luci, a pokud Slavíci jsou pořád ještě pěvecká soutěž, tak nemám starost. Hlas jako zvon.